A on se scházela taková parta právě takových těch šéfíků ze třídy. Děkuju. A u železničního přejezdu. Tak tam se oni scházeli, já jsem tam přišel, já, aby to řekl pravdu, já jsem prostě skutečně vychovaný kluka. Nemluvil jsem prostě, zdravil se, otvíral jsem dveře ostatní, dobře, mě zbyli. A já jsem přišel mezi ně, jsem přišel a říkal, ahoj. Ještě jo, zdar. Tak co děláte? Vůbec ne, co dělám asi. Tak kouřili, říkají, co, chceš taky? No jasně. Já jsem mutoval až později. A, tak jsem si dal, že jo. Tak jsem byl frajer. Asi tak to jsem mohl vypadat. Jo, stejně jako přijdete do věku a možná v něm jste zrovna, kdy jako hledáte sami sebe. Já jsem adoptovaný kluk, mě moje rodiče nechali v děcáku, nechtěli mě. A vzali si mě jiný. A prostě, ať jsem chtěl nebo nechtěl, tak prostě jsem přišel do určitého věku, kdy jsem potřeboval si vybojovat to, že mě ty druhý rodiče mají rádi. Že obětovali ten život pro mě, rozumíte? Protože přišly ty otázky, jako no a proč mě teda ty rodiče dali, a kdyby mě měli tyhle rádi, tak by na mě byli hodnější, asi ne? Tak by mi nevyčítali ty věci, které dělám pro mě. No ne, to není, to je blbost, oni mě chtěli vychovat správně. A člověk si potřeboval tím projít a zjistit, že je to mají rád. A nebylo to jako. A možná hledáte jako tu svoji pozici. A možná jako ten důvod, že jako zkoušíte různé věci, ta zvědavost přichází. Já jsem v životě zjistil, že jako to je spíš chytrý, jako může pomoct někdy. A když jste ve sravu, tak vám ta chytrost moc nepomůže. Jako potřebujete kolem sebe lidi, kteří vás podržejí, kteří prostě budou s vámi. Potřebujete kamarády, který mi zavoláte, tak se postarají o to, aby prostě vám bylo dobře. A než mi nejlepíte, že si můžete jako sklidnit jako spolu. Já, je to pravda, co jsi říkal, já jsem chtěl být prostě in, chtěl jsem zapadnout do kolektivu a z začátku to u mě taky bylo tak, že jsem kouřil jenom s klukama v hospodě, když jsme chodili do hospody, tak jsem se zapálil, jak jsem nekouřil. A u takového kouření jako rekreačního se bavíme o tom, že je to závislost taková jako psychická.